Jmenuji se Jan Nečas a od 14 let se věnuju profesionálnímu snowboardingu. Jako dítě jsem se vyzkoušel a prošel mnoho sporty a postupně jsem zjistil, že mám rád volný pohyb a sporty, kde nejsem nijak svázaný, já mám volné ruce. A nad některými snowboardovými triky přemýšlím i roky. Člověk se nemůže dovolit chybu. V současné době se maximálně připravuju na olympiádu v Soči. Nemyslím si, že to je to, na čem můj život stojí a padá, ale bral bych to jako velkou satisfakci lidem, kteří mě podporovali, kteří mi věří a kteří mě vlastně dávají ten vítr do plachet. Snowboarding mi dal víceméně posledních 14 let. Určoval můj směr, moje cíle. Hodně mi dal, ale snowboarding taky mi hodně vzal a je to sport, který hodně stojí. Začal jsem obchodovat s nemovitostma, začal jsem obchodovat s akciemi proto, abych jednou si tenhle životní styl si mohl uchovat, abych mohl cestovat po světě, poznávat lidi, poznávat svět. Jediný cíl, který jsem si tímhle směrem vytyčil, je být jednou finančně nezávislý. Ty triky, ty sny, který si vytyčím, za kterýma jdu, tak aby se mi povedlo a to štěstí toho dne, kdy se to povede, je naprosto nepopsatelný, úplná euforie a pro tenhle pocit já vlastně snowboarduju a vracím se dnes a denně zpátky na ty hory. Každý den chci dokázat víc.